Evropa 2 Summer Party. Summer Party. Evropa 2. Posloucháte dnešní páteční Summer Party Evropy 2. No a se mnou už je tady další z mých kolegů, respektive kolegyň, a tentokrát je to Zorka Hejdová. Ahoj! Já jsem se tak těšil, že přijde Ahoj, Zorka. Pájo, ježiš, ahoj, děkuji, já jsem se na tebe taky strašně těšila. No, já jsem se těšil samozřejmě, že vždycky máš fantastickou náladu, jo. Snažím se. Potom jsou lidi, kteří mě vysávají jako tou energií. Aha. Ty mi dáváš vždycky, když tak tě vidím. Milé, to za druhý, nápodobně. No. A za třetí máš podobnej letní hudební vkus jako já. No tak ježiš Maria, dneska jsme spolupařili na Ibize, no, přesně a prostě tak. Já miluju taneční hudbu, takže jsem se těšila na summer party. No o tom bude samozřejmě řeč. Abych ti vysvětlil, o co jde, protože my jsme ti zakázali doteď poslouchat Evropu 2. Se mnou každou summer party začíná Matěj Rupert, který tady je a zanechává tady vždycky úkol a otázku pro dalšího hosta. Ano. Tentokrát si to ty. No a Matěj samozřejmě nevěděl, komu ten úkol dává, jo, komu dává otázku, takže někdy to tak jako vyjde, že to úplně jako nepadne, ale já vím, že ty jsi velmi víc šikovná než kdokoliv ostatní a že se s tím popereš. No tak já jsem poměrně zvědavá, jako co si Matěj přichystal. No uvidíme, necháme se překvapit, to bude v průběhu dnešního nočního večera. Takže je pátek večer, 15. červenec. Jak ty trávíš ty letní pátky? Pojď nám to říct. Ty jo, nejlíp jak se dá, většinou nějaká grilovačka se sousedama, s kamarádama, víš, co vždycky někdo přijede, nebo my jdeme někam prostě k někomu, nějaká ta sklenka, pane, ty to znáš, já miluju ty teplý letní večery a s někým jako posedět. Super, víš, když už potom jako to horko opadne, no, tak ten večer je úplně geniální. Dáš ty si vychlazenou skleničku, dítě už spí, pár. Orosená sklenička, no znám to samozřejmě, to je dítě úplně... už spí a začíná se chlastat. Ano. Nesmí se potom vzbudit a nesmí moc chtít druhý den ráno, že jo, brzo. Potom, když to dítě se zbudí v 5 hodin, že jo, ne, tak je problém. Ne, losování nebo kámenušky, že jo, v tom páru, kdo se zrovna může jako úplně jako jít doplna. Běž, prosím tě, běž. Ty jsi mluvila o grilovačce jenom tak jako nahoď, protože my chceme vždycky inspirovat naše posluchače. Co jsi naposled grilovala, co ti moc chutnalo třeba v létě? Ale já miluji třeba sýry, prostě různé jako zase druhy sýrů na grill, kukuřici s medem, to je taky super. Ale co teda miluju, úplná blbost, já fakt nejsem úplně jako člověk, který by vyvařoval. Tak špekáček si taky dám. Ale strašná jako prkotina a všichni si to u nás hrozně chválí. Mozzarella zabalená do pršutu a hodíš to na grill a ten pršut se nádherně jako opeče do křupava a ta mozzarella se rozteče uvnitř a to je prostě něco strašně dobrýho. Tak prosím vás, to je první tip, který dala Zorka. Co si teďka zahrajeme, prosím tě? Já bych dala něco od Kaiga. To bych dala na začátek, protože to je vlastně takhle. Kaigo je interpret jeden z mých nejoblíbenějších, ale jestli já na něčem v létě fakt ujíždím, tak je to Kaigo. Já si pouštím takový ty 2 hodinový remixy jeho muziky, který nám prostě zní na terase celý léto. To se tě neomrzí, protože to je jaká ta chillová muzika. No hele, miluju to. Takže poslouchala jsem to dneska celý odpoledne, tak si to dejme i večer. Slyšíte to? Ten pátek je našláplej a dneska to bude jízda. Tak zůstaňte s námi, tohle je Summer Party Evropy 2. No a vy posloucháte dnešní Summer Party, kde druhým a dalším hostem je Zorka Hejdová. A Zorka slíbila vlastně v té upoutáce, že se jako malinko odhalí. My nejsme televize, takže nebude to nic jako vulgárního zprostýho. Já ale se chtěla slíkat. Přece, no to nemusíš, že jo. Ne, můžeš, že jo, nechám to na tobě. Můžeš, ale nemusíš. Ty jsi tam Mírovi naladila doma určitě jiný rádio, že jo, dneska pátek večer. Prosím tě, Zorko, když budeme brát úplně tvoje mládí, pamatuješ si na svoji první summer party, kterou jsi zažila, jak to vypadalo tehda? Ty jo, nevím, jestli jako měla úplně tu definici summer, ale pamatuju si na takový ty léta těch diskoték, kdy každý pátek, každou sobotu jsme chodili pařit prostě do klubu někam a bylo to super, já na to hrozně ráda vzpomínám. Dneska už samozřejmě ten život jako máš jinak nastavený, dneska už úplně jako nejsem obrážečka různých klubů, ale tenkrát mě to strašně bavilo. Měli jsme furt stejnou partu, se kterou jsme vždycky si pátek, sobota, rutina, chodilo se pařit. No, já si nedokážu představit pátek, sobota v tom mládí, že bych nenavštívil jako tenhle podnik, nějaký spodní. Ale rád na to vzpomínám, protože je na co vzpomínat. No, jo? Tak, a pak jsou zase věci, které si nepamatuješ a možná je to lepší. No. Je to tak půl na půl, ale některé vzpomínky zůstaly a jsou jenom pěkné. Říkáš to velmi dobře. Prosím tě, co ty a nudistická pláž? Nudistickou pláž byla jsem nikdy nenavštívila. Nikdy, jo. Protože já, byť si to spousta lidí nemyslí, já jsem poměrně jako stydlivý člověk. A já bych byla přesně takový ten člověk, který by absolutně jako nevěděl, jak se chovat, protože máš podle mě
a říkám jako podle mě, protože fakt jsem to nezažila. Máš jako takovou tu tendenci se dívat na ty nahý lidi a prohlížet si ty těla. A to je strašně trapný, že jo. Takže bych tam jenom tak seděla červená, sedělala bych, že nikoho nevidím a ještě bych se schovávala. Takže no, to by nebylo ideální. Minulý týden tady byla Veronika Arichtová a on říkala, já bych koukala jako a potom by to nebylo jako úplně dobrý, takže taky nenavštívila. No. A jí jsem se ptal, jestli se jí třeba o tom někdy zdálo. Zdálo se ti někdy, že si navštívila takhle a potom se najednou probudila a říkala, ty jo, že to byl sen. Ty jo, asi ne. Ne, nikdy. Možná to není úplně moje touha, proto mě to nenavštívilo ani ve snu. Tak hele, i to je možný. Teďka se o tom bavíme, tak uvidíš třeba, hele, zítra si zavoláme a takhle, třeba to padne dneska. Já v životě už vím jednu věc, nikdy neříkej nikdy, takže možná i nudistickou pláž jednoho dne navštívím. Ano, co si teďka zahrajeme? Co? No, vybrala jsi? Tak počkej, mohli bychom dát mého druhého oblíbence, a to je David Guetta. Mm-hmm. Pojďme dát něco od Getty, ty jo, taky máš rád, na Ibize jsme na něm byli několikrát. Ano, ano. Ty jo, tak dáme píseň, která se k tobě hodí v posledních měsících. Hej mama, jo? Jo, tak jo, to mám ráda. Ahoj Zory. Ahoj Pájo. My tady probíráme letní témata a já tady vždycky vysvětluju, že Summer Party je o toho, aby jsme inspirovali naše posluchače a hlavně, aby jsme představili naše moderátory, to bylo takový úmysl, tak jak je z vysílání neznají, jo? Mm-hmm. Tak já si myslím, že nikdy, nebo možná mě vyveď z omylu, si se nebavila do vysílání o letních láskách. Bavila se někdy? Jak takhle. My už jsme toho v odpolední show práskli podle mě víc, než jsme měli. Takže jako spoustu témat už jsme nakousli, ale vyloženě letní lásky jsme asi pravda neprobírali. Zažila jsi někdy letní lásku, jako když jsi byla ještě, jako když jsi nepotkala svého muže? Jo, určitě, vzala, určitě. Tak, no, tak já myslím, že za prvý k tomuto léto vybízí, že jo? To je prostě, to jsou měsíce, které vyžadují nějakou vášeň větší. No, on tě tam jako posunují, že jo? Tak. Takhle, pojďme říct, že jsem začala už na dětských letních táborech. Tam byla každý rok nějaká dětská láska, jo. A pak i v tom pozdějším věku na gymplu třeba vždycky, když jsem začínala nějaký vztah, tak většinou jsem se zaláskovala v létě. A jak to vypadalo? Ty no, jsi tak balila nebo jsi byla zbalena vždycky? Většinou jsem, pravda, asi byla takhle, jednou jsem balila. Aha. A z toho byl pak dvouletý vztah. A jak si to jak jsi to balila? No, víš, pojďme co, poradit našim posluchačkám. Já jsem Nokia 3310. Tak to jim nevysvětluj, prosím tě. Zjistila jsem si číslo, dobila jsem si kredit a poslala jsem nějakou trapnou SMS-ku, bavám se, že to bylo takhle laciný, no. To je ale hezký, ale ne. To je hezký. No a zažila jsi nějakou letní lásku třeba, když jste byli ještě s rodičema někde na dovolený, nebo někde, já nevím, na táboře si byla? No, nebo na táboře kdekoliv. Říkám, já jezdila do 15 fakt každý rok na tábor. Pak už jsme tam byla taková ta parta, že už se to lámalo, že už jsme skoro mohli být spíš praktikanti, ale tam vždycky prostě to nějak jako splálo, že jo. Tam prostě těch kluků bylo mraky a teď, no, ježiš, no a tam ty diskotéky, viď, no, šla si vždycky jako na věc hnedka? Nebo to bylo tak, někdo tady vyprávěl v minulých týdnech, že třeba se oťukávali celou dobu a najednou večer předtím, než to mělo všechno skončit, najednou bum, byla z toho letní láska a najednou konec. No jasně, ta klasika, jo, že jo. Pak že ta jo. Poslední, to se celý, ten tábor měl třeba 3 týdny, to se furt tak jako přesně vyvíjelo a pak poslední diskotéka, teď tam líbačky, že jo, a velký loučení a slzy, že už to končí. Takže na táboře tím, už líbačky, jo. No tak v těch 15 už jo. Mamo, to byl poslední, jsi, no. Kdy jsi dala nebo dostala takovou tu mileneckou první pusu? Pamatuješ si, kolik jsi byla? Ve 13. Je to brzo? Já nevím. No, já nevím vůbec. Tak podle toho, kde to bylo a za jakých okolností. Bylo to ve škole, na školní diskotéce. Takhle já obrážela jenom samý diskotéky. A měla jsi narozeniny, ne? Ne, to byl můj první francouzák a pamatuju si jenom, že to bylo francouzák, jo, ve 13, nebo skoro ve 14, možná to teda nějak zachráním, ale bylo to velice mokrý, to je jako jediné, co si pamatuju. Nebylo to dobrý a bylo to mokrý. A bylo to letní hlavně. A bylo to hodně letní, bylo to takhle, mokrý to bylo osvěžující. No tak vidíte to. Co si teďka zahrajeme, pojďme dál. Hele, tak my dva máme rádi 90. Ale dáme si Robina Schulze. Ale dáme si Robina Schulze. Ty jsi mě před chvíličkou nadiktovala Robina Schulze. Já tady celou dobu přemýšlím, že bychom měli dát nějakou pecku z 90, ale je pravda, že jsem se ještě nerozhodla kterou. Tak pojďme dát ještě Robina Schulze. 90 si nech ještě v rukávu. Okay. Tak tohle je Summer Party Evropy 2 a Zorka Hejdová. Je 15. července. No a jako každý týden i dnes nemůžeme být bez úkolu a otázky Matěje Ruperta. Takže Matěj Rupert, abych to vysvětlil, ten, kdo poslouchá poprvý, tady vždycky zanechal nějaký úkol, naši posluchači už ho slyšeli, postarali jsme se, aby ty si ho ještě neslyšela. No a Matěj Rupert neví, komu ten úkol dává, aby někdo neměl výhodu, protože ze spousty moderátorů se zná, že jo? Ano. Tak co tady zanechal? My to nahráváme na Instagram, takže prosím vás, Instagram Pavel Cejnar, my zapínáme video právě teď. Zdravíme vás všechny na Instači, je tady Zorka Hejdová, už vám mává. No a úkol od Matěje Ruperta zní takto. Poslouchej, Zory. Tak
prosím tebe, úkol je předvést páva. To nejen zvuk, ale i samozřejmě páva jako takovýho. Doufám, že budeš lepší než čejka. A zvuk... Tak prosím tebe, úkol je předvést... Zvuk páva. Zvuk páva, jo. A protože si budeš musíš být lepší než čejka, no. Víš, jak... Já nevím vůbec, jak dělá páv. On páv? Dělá nějaký zvuk? No tak musíš si to jako vymyslet nějak, no. No a pojď trošku jako přidej na to. No. Je vidět, že to nahráváme na ten Instagram i s videem, protože Zorka okamžitě začíná. Ne, tak to má ty péra, ne? No, má, no. A dělá nějaký jako on klíhá trošku, ne? Tak no, zkus to, poper se s tím, zkus to nějak, tak jako to. Tak si sněte, ale nikdo mi neporadí. No, tak pojď. A ty takhle roztáhne. No výborně, hele, prosím tě, není to můj výmysl, když tak na Matěje Ruperta, jo? Matěj Páv, ty ve, kam on na to chodí. No, já nevím, no, tak to je prostě náš Matěj. Pražskýmu hradu, nebo? Tak vypíráme, zdravíme na Instagram ještě jednou. No a já si myslím, že se z toho zhostila úplně naprosto fantasticky. Já no. Si okamžitě po skončení tohoto pořadu jdu googlit, co dělá Páv, jaký zvuky vydává a odejdu opravdu moudřejší, protože já vůbec nevím, že on něco dělá. Podle mě kejhá jako husa. No normálně. Nějak jako křičí podle mě ten Páv, že jo? Jo. Určitě, ale Pávy jsou na zámku a jsou hrozně krásný. Jsou krásná, výborně. Tak Zory, za chviličku ještě otázka od Matěje. No a co si teďka zahrajeme? Ty jsi říkala, že máš ráda 90. Tak pojďme dát Land of Dreaming, tu máme rádi oba. Veď moderujeme každý rok 90s Explosion Festival 90, tak ty to tam vždycky vypálíš a já prostě z toho pak dva dny nespím, tak jsem dáme pro. Si. Tak doufám, že i vy nebudete dva dny spát. Tohle jsou Masterboy a Summer Party Evropy 2. Zory naprosto fantasticky si předvedla Páva, naprosto božsky. Takhle my se přiznáme, že jsme nevydrželi a ten zvuk jsme si tady hledali s Pájou a je pravda, že to bylo docela důvěryhodný. Bylo to úplně jako důvěryhodný. Oni zvou ještě o trošku víc, já jsem se ještě jako nedokázala tolik odvázat. Tak já bych se taky bál odvázat, že? Ale zase, hele, je pátek, večer úplně v pohodě. Ode mne jednička s hvězdičkou, podle mě i Matěj Rupert by ti dal potrženou stokrát. Až si dáte dneska večer pár panáků, můžete si všichni vyzkoušet dělat páva. Zkuste udělat páva, no? Posloucháte sami, udělejte páva, ať to soused slyší. Jo, přesně. Jen tak jako. No, a máme tady ještě otázku, kterou taky nevěděl, komu ji dává. Mm-hmm. Takže otázka od Matěje Ruperta. Tohle už nenahráváme na video, to už bude pouze v rádiu jako exkluzivně. Ano. Tak otázka od Matěje zní následovně. Jak se jmenoval britský herec, který ve filmu Maratonec hrál zápornou postavu Zela? Nemám tušení. Nemáš tušení. Nemám tušení. No. Britský herec, který ve filmu Maratonec hrál zlou postavu Zela. Zela? Zela, ano. No tak to opravdu nevím. Nevíš. Počkej, já si to jdu takhle, kamarád Google zase napoví, jo. Takže máš pět? Počkej, ale Matěj je o něco starší než já. No. Film Maratonec podle mě bude trošku pro pamětníky. Ano, to je film z roku 1976. To je jaký černobílej, ne? Já ho zabiju, ty logo. 1976. A to je americký, on říká britský, tak nevím, taky si myslím. No hele, každopádně, jediný film Maratonec tady píšou z roku 1976, Matěj, já tě zabiju, až uvidíme. Tak mimochodem, Zorka je velmi šikovná s tím telefonem a kdybyste si viděli, už se jí z toho čudí z toho telefonu, ale jede to, tak dáš se podat? No, dám se podat. Takže pozor. Správná odpověď, Laurence Olivier. Laurence Olivier, no. Taky ho neznám. Proč se mě nezeptá na Breda Pitta? Nebo DiCapria? No. To jsou moje lásky. On nevěděl, komu dává tu otázku, no. Jest, no. Takže tohle to nevyšlo, tak Matěj příště se trošku jako polepší s tou otázkou malinko, jo. Co budeme hrát? Zorka má velmi oblíbeného interpreta. My už jsme ho dneska hráli, ale já si myslím, že my jsme společně, a to můžeme říct, když je Summer Party, navštívili Party Ostrov Ibiza. Ano. A byli jsme na jeho show, která se jmenuje Fuck Me and Famous. Jo, a jo, pamatuješ si tuhle tu písničku, on dával jako přídavek. Dával. A říkal už tehda, to už je pár let nazpátek, že to je nejstreamovanější písnička celého světa od Davida Getty. Já se bojím, že dneska už to pravda nebude, že už ho nějaký hit trumfnul, ale Titanium je strašně dobrý song, jsme si říkali, že to musíme dát, vej. Tak pojďme na to. Takhle, pojďme se postarat o to, aby to mělo aspoň z poloviny takovou atmosféru jako na Ibize. Volume doprava, drink do ruky a jdeme na to, Evropa 2. Summer Party Evropy 2, se mnou je tady Zorka Hejdová, no a Zory, i tebe se musím zeptat, protože za chviličku 22. hodina, samozřejmě nevyháním tě, můžeš tady zůstat se mnou i dál, protože přijde Ondra Vodný, toho moc dobře znáš. No možná bych mohla zůstat, protože po 22. už může mluvit prostě. Ano, no tak proto ten Ondra je až po té 22. hodině. On to jinak ani neumí. My nejsme samozřejmě zprostý po 22. hodině.
je to nejlepší staneční muziky, aha, která se hraje po všech jako summer parties a Ondra to umí fantasticky mixovat. No, a ještě vlastně přinese takzvaný mashup týdne. Kdo nezná Ondru jinak jakože jako člověka, jo, tak já si vždycky vzpomenu, jak Ondra přesně na té Ibize, kde jsme byli kdysi dávno celá naše crew Evropy 2, jak Ondra byl přesně ten nezmar, který v půl pátý ráno chodil, když už všichni ostatní odpadávali, tak on říkal, ale tady ještě začíná další party, tady musíme jít. A říkám, ano, kde prosím tě v pět ráno začíná party? A on vždycky prostě našel nějaký klub, kde ještě začínala zase nějaká jiná akce. Ondra je neuvěřitelný. No, říkáš to velmi dobře, potom nám ukazoval vlastně v moři, nebo říkal, že máme si dávat pozor, když někdo hýbe ramenem nahoru, aha, a dolů, zvláštně tím pravým, jako aha, jo, tak aha, co se děje, no to si domyšlete sami, takový je prostě Ondra Vodný. Ale Zory, pojďme zpátky k tobě, co plánuješ ještě na zbytek prázdnin, na zbytek léta, jedeš někam? Ty jo, tak teďko vlastně už se nikam ani nechystám. Vůbec jako no, tak vlastně kecám na tři dny do Rakouska, ano, trošku jako, protože já jsem v Rakousku nikdy nebyla v létě. Vždycky, a hory, jezera? Hory, přesně, hory, jezera, trošku jako i zasportovat. A v srpnu už zpátky do odpolední show, my jsme si říkali, že si nedáme celý léto volno, protože by se nám strašně stejskalo s Tomášem, takže od srpna už jsme zpátky. Můžeš třeba prásknout něco na zástěru, že bychom něco řekli, jako že hele, není tady, neboj, no, on to podle mě neposlouchá ani takhle v pátek večer, protože on je někde na táboře. Já přemýšlím, tam je tolik pikantnosti. Ne, Tomáš je strašně super. Jo? No, to víš, jo. Tohle klišé jsem nečekal, že někdeš, ale. No, ne, tak ne. Já přemýšlím, abych mu, a já si myslím, že on na to, od té doby, co má Instagram, tak už nic není tajný, on na sebe práskne všechno sám. No a to jsi mu zařídila ty, no, takže ty jsi ho do toho natlačila. A někdy to i lituju. Do svatý klid, teď po odpolední show vždycky jenom influenceři. Výborně, tak ty máš taky svůj Instagram, že jo? Ano, ano. Ty jsi ho zaměřila teďka nějak jako na hodně jako módní Instagram, nebo jak to máš? Vlastně jo, je to hozený. Tak, je hodně do té módy, takže samozřejmě ne každého to může bavit, ale móda je mým velkým koníčkem a já i kdysi dávno jsem měla ještě jiný Instagram, módní zápisník se to jmenovalo. A to už nemáš? No, tak jako ještě je, ale tam už to, ten už umřel. Na to kašleš jako. Na to kašlu, protože všechno usázím ke mně a je to tak, ten můj Instagram, co tam člověk najde, no tak to, co je můj život, takže můj syn, takže nějaký jakože i mama typy a takovýhle věci, móda a tak nějak ten můj život i profesní, to takže, je hezký, takže to tak jako kombinuju, jak se dá, aby to bylo autentické. Takže Instagram Zorka Hejdová. Ano, je to tak. Chtěli. No a kdybyste chtěli vidět Zorku jako páva, tak Insta.cz. Tak prosím vás, jenom můj, jako nikde jinde to, Zorka to tam radši dávat nebude, to by se úplně jako výjímalo mezi těma tvýma postama, takže prosím vás, Instagram Pavel Cejnar, maximálně. Ale šlo jí to, dostala to za úkol od Matěje Ruperta. Zory, děkuju za dnešní návštěvu. Já taky moc děkuju. Přeju ti hezký zbytek let a pozdravuj Míru. Děkuju. Pozdravuj tvoji Nikolásku. Ano, ty taky pozdravuj ten doma. Ten Nikoláska, no a hlavně užívejte a hlavně s úsměvem a s energií, tak jak jsme u tebe zvyklí. Jo? Děkuju moc, Pájo, děkuji za pozvání. A hezký pátek, tobě ahoj. Taky, ahoj. Evropa 2.